Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa, kde se podíváme na to, jak Real Madrid dokáže nahradit Cristiana Ronalda. Toto video navazuje na dvě předchozí videa. V prvním jsme rozebírali, proč se Ronaldo takto rozhodl a ve druhém jsme ukázali možné sestavy Juventusu s Ronaldem a dneska nás čeká konečně Real Madrid. Takže pokud si předchozí dvě videa ještě neviděl, rozhodně doporučuji shlédnout, aby si měl o Ronaldovi veškeré informace. Zároveň pokud jsi tu nový, určitě nezapomeň dát odběr dole pod videem a zazvoň na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Na začátku se podíváme na sestavu Realu z minulé sezóny a řekneme si o obměně týmu, která bude muset zanedlouho nastat. Pak si ukážeme pár sestav, jak by mohl bílý balet nastupovat a nakonec si řekneme, jaké typy hráčů by Real momentálně potřeboval. Na grafice nyní můžete vidět sestavu z finále Ligy mistrů. Zhruba toto složení dokázalo vyhrát Ligu mistrů třikrát za sebou. V La Lize to ale tuto sezonu hodně skřípalo a výkony nebyly ideální. Ale na Ligu mistrů se vždy dokázali skvěle připravit a v zápasech se projevily zkušenosti. Někdo může říct, že jim pomohly chyby rozhodčích a tak dále. To je částečně pravda, ale to nic nemění na tom, že jako jediný tým v historii tuto soutěž obhájili, a to dokonce dvakrát. To asi nebude náhoda. Nutno ale říct, že většinu gólů v této soutěži vstřelil právě Cristiano. Ten už ale déle nebude v Madridu působit, protože se upsal turínskému Juventusu. Podle mého názoru je Cristiano tak výjimečný hráč, že já ti dál převede kohokoliv, nedokáže CR7 nikým nahradit. Protože on nepomáhal jenom v tom, že každou sezónu střelil spoustu branek. On byl nesmírně platný i v mezihře, v obraných i útočných standardních situacích. Ronaldo je nejkomplexnější hráč na světě a těžko bychom u něj hledali nějakou slabinu. A jak teda kádr obměnit? Nyní se podíváme na věk hráčů. Můžete vidět, že Ronaldo byl z celého týmu nejstarší. Většina hráčů už v tomto věku začne ztrácet a bude postupně horší a horší. Jak už jsem ale říkal, bavíme se o Ronaldovi. A jestli u někoho fakt můžu říct, že věk je jenom číslo, tak je to právě on. Je veřejně známo, jak se o sebe extrémně stará a tomu pomáhá ke skvělým výkonům. Samozřejmě změnil během své kariéry svůj styl hry. Už to není ten dribler, který za každý zápas udělal 20 přešlapovaček a hrál hodně na sebe. Teď je to týmový hráč a hlavně zabiják ve vápně. Jo, jako pořád chce být středem pozornosti a chce být nejlepší, to je jasný, ale už to není na úkor týmu, jako to bývalo dříve. Dále už ale v Madridu nepomůže, tak to za ně budou muset převzít jiní. A my se na ně teď podíváme. Na vás je brankář a u toho věk nehraje až tak velkou roli. Nejlepší levý bek na světě už má ale 30 let a kdo ví, jak dlouho bude ještě schopný tak skvěle podporovat útok a zároveň si plnit obranné povinnosti, jako to dělá doteď. Ramos podle mě může ještě 2-3 roky na pozici stopera hrát, protože se svým přehledem o hře to prostě zvládne. Postupně bude samozřejmě pomalejší a pomalejší, ale i tak silný v osobních soubojích a hlavičkových soubojích, že to dokáže udělat tak, aby se protihráč nerozběhl a radši akci přeruší faulem, jako to dělá například Diego Godin z Atletika Madrid. Varane možná jednou bude nejlepší stoper na světě, už teď patří mezi nejlepší, a Carvajal je taky poměrně mladý. Tato obraná čtveřice se tak podle mého názoru měnit určitě nebude. Záložní trojice Casemiro, Modric a Kroos je nejlepší na světě. Ale Modric už nebude schopný odehrát každé utkání. Možná si říkáte, co to melu. Teď na mistrovství světa samozřejmě podává výborné výkony a na celém turnaji naběhal nejvíce kilometrů. Ale už je mu 32 let, tudíž jeho tělu trvá regenerace déle než mladším hráčům. Samozřejmě pořád odehraje spoustu zápasů a všechny důležité, protože je zkrátka fantastický fotbalista, který dokáže diktovat společně s Kroosem tempo hry, ale momentálně je na vrcholu své výkonnosti a uvidíme, jak dlouho mu to ještě vydrží. Isco se poslední dobu taky skvěle rozehrál a na mistrovství to byl podle mého názoru nejlepší Španěl. Navíc je v ideálním fotbalovém věku, takže tento post jako problém taky nevidím. Jenomže kdo teď bude dávat ty góly? Dobře, místo Ronalda by mohl nastupovat Bale, ale se vší ústou k němu nemůže Ronaldovi vůbec konkurovat. No a Benzema už podle mě nemá na základní sestavu Realu. Real jednoznačně potřebuje přivést zabijáka do vápna, protože góly Ronalda prostě budou strašně chybět. Teď si ukážeme různé formace, které může Real v příští sezóně využít. Do Realu samozřejmě nastupuje nový trenér, takže je možné, že přinese nějakou změnu v rozestavení. Ale já si osobně myslím, že bude praktikovat rozestavení 4-3-3 nebo 4-1-2-1-2, jako to dělal Zidane. A i formaci 4-3-3 si rozdělíme na útočnou a vyváženou. Začneme tedy útočnou.
Obrana je jasná, pokud ale Real bude potřebovat střelit gól, je za mě ideální složení středové řady Modrič, Kroos a Isco, protože všichni tři jsou dost kreativní na to, aby překonali jakoukoliv obranu. Navíc všichni mají výbornou kopací techniku a jsou schopni střílet branky ze střední vzdálenosti. Doleva Real nutně potřebuje posilu. Možností je spousta. Někde se změní trenér a na mistrovství světa ten daný hráč hrál skvěle. Navíc bude příští rok bez ligy mistrů. Francouzská liga zase není pro některé až tak atraktivní a rádi by se vrátili do Španělska, kde je větší konkurence. Ještě teď hraje dobře takovej jeden rychlej teenager, který už teď patří mezi světovou špičku. Uvidíme, každopádně přestupové období bude ještě dost zajímavý. Posilu ale Real potřebuje i na hrotu toku, protože Ronaldo byl tak výjimečný, že dokázal zahrát na obou postech a vždycky týmu pomohl. Ale pokud by přišla jedna z potenciálních posil, tak ta nedokáže zahrát na hrotu útoku. Nebo takhle, dokáže, ale spíše jako falešná devítka, která se bude často chodit pro míče do hlouby pole a bude skvělá v breakových situacích. Ale když se míč dostane do strany hřiště, centru na tu posilu prostě nedáte. Ronaldo tedy sám dokázal zakrýt dva posty, které teď Perez bude muset řešit. Podle mě nebude chtít mít Benzemu jako útočníka číslo jedna. Teoreticky by na útoku mohl zahrát Gareth Bale, který ten výběr místa ve vápně má, ale víme, jak to má se zraněními. V tom případě by se na kraj vešel Asensio, který by měl dostávat čím dál tím více příležitostí, aby mohl naplno využít svůj potenciál. Benzema ani Bale ale nejsou top útočníci, tak uvidíme. Vyvážená sestava by samozřejmě byla se záložní trojicí Modrič, Kroos a Casemiro. Tam se ale do sestavy nevejde Isco, což je podle mě škoda, ale na Isco bude prostor v jiné formaci. Samozřejmě by mohl hrát i v této ze strany a stahoval by se hodně do středu hřiště. Pokud by přišla posila, která se umí uvolnit jeden na jednoho a utíkat soupeřeným obráncům, bylo by to v pohodě, protože Isco může nabídnout zase něco jiného. Může týmu dát větší kontrolu ve středu hřiště. Bale se zase dokáže uvolnit, posílat do vápna centry a má výbornou střelu z dálky. Záložní varianta na pozici záložníku je Kovačič. Ten se ale vyjádřil, že chce pravidelně hrát, tak jsem zvědav, kde na konci přestupového období skončí. Kdyby Real využil formaci jako ve finále Ligy mistrů, tak by se na hrotu útoku mohla objevit dvojice posila plus posila. To znamená jeden kreativní hráč se skvělým driblinkem a schopností obejít protihráče a jeden hrotový útočník, který sklepává míče a čeká na centry do vápna, které zakončuje góly. Pochybuju, že Real bude využívat jinou formaci, než jsem tady ukázal. To znamená, že budou buď hrát ve formaci 4-3-3 nebo 4-1-2-1-2 nebo může jít 4-4-2. Neočekávám přechod na tři obránce nebo hru se dvěma středními záložníky, protože by byla obrovská škoda nevyužít potenciál středových hráčů, které má Real k dispozici. Abych to shrnul, Ronaldo je prostě jenom jeden. Real už se nebude moci spolehat pouze na něj a budou muset hrát více týmově. Abyste mě nepochopili špatně, Real hrál týmově, ale většina akcí končila právě zakončením Ronalda. Teď už tam ale nebudou mít takovou hvězdu a góly bude muset střílet větší počet hráčů. Real už nemá nejmladší mužstvo a postupně budou muset tým přebudovat. Každopádně pokud správně posílí, budou zase patřit mezi hlavní favority v Lize mistrů a samozřejmě v domácí soutěži, protože tato generace může ještě hodně dokázat. Navíc mají v týmu hráče, které když budou správně postupně zařazovat do sestavy, můžou postupně nahradit současné opory. Já osobně si myslím, že další sezónu pro ně bude hodně důležitá liga, protože letos je Barcelona přeběhla oparník, takže v Madridu určitě nebudou chtít toto dopustit. Pro tenhle tým je ale možná těžší vyhrát ligu, než tu ligu mistrů. Protože v lize mistrů je to v playoff pár zápasů, tuším, že 7, na které se ti hráči prostě dokážou připravit. Ale když hrajou v lize každý týden, musí občas rotovat se sestavou. A třeba do obrany nemá Real tolik možností, kromě Nacha. To bylo vidět vlastně i v této sezóně, kdy na pozici pravého obránce místo zraněného Carvajala nastupoval jinak ofenzivní hráč Lucas Vázquez a bylo to v semifinále ligy mistrů proti Bayernu Mnichov. Takže Real by potřeboval i takové hráče, kteří budou často na lavičce, ale pokud se někdo ze základní sestavy zraní, musí být připraveni a nemůže to být výrazné oslabení, protože jak už jsem říkal, někteří hráči už nemůžou hrát všechny zápasy, protože Real bude hrát ještě mistrovství světa klubů, super pohár a tak dále. Takže ideální bude, když budou zařazovat i nějaké mladší hráče, kteří si budou postupně zvykat na fotbal na té nejvyšší úrovni. Takhle, Zidane by sestavu často rotoval, to už jsme si všimli, že rád dával šanci i ostatním hráčům z týmu. Podle mě je to ale správná cesta, protože když hrajete pořád, na některé zápasy se ani netěšíte a myslíte si, že to půjde samo, například proti nějakému podměrnému týmu za ligy, to se nemůže nic stát. Stačí ale zápas malinko podcenit a vždycky se vám to vrátí, protože fotbal je spravedlivý.
ale já osobně moc nevím, co od nového trenéra čekat, každopádně už se nemůžu dočkat nové sezóny. Tak to je pro dnešek všechno, co bych vám chtěl předat. Na závěr mám klasicky pár otázek. První, koho si myslíte, že Bílý Belet přivede? Druhá, souhlasíte se mnou, že Ronaldo je jedním hráčem nenahraditelný? A třetí, jak byste poskládali sestavu příští sezóně vy být trenérem Reálu? Doufám teda, že se vám dnešní video líbilo a budu se těšit u dalších, pravděpodobně zase u nějakého přestupu, protože teď se to opravdu rozjíždí, takže se máte fakt na co těšit. Mějte se přesně tak, jak chcete a sledujte fotbal. Čau čau.